Buďte pozdraveni, mé jméno je Smaran a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát opět videa ze hry Crusader Kings 2 v naší Paradox Grand Campaign za české země. V minulém videu jsme tak jako katolizovali celou naší zemi, prostě jsme revoukli všem, kteří nebyli přemyslovci a nebyli to katolíci jejich vlastně země a dali jsme to buď sami sobě nebo nějakému přemyslovcovi. No a teď prostě raidujeme, upgradeujeme Hilford, aby jsme mohli co nejdřív adoptovat feudalismus a stát se prostě regulérním královstvím. Tak teď mám ještě jako třeba 3 konkubíny, takže zvětšuju svoji dynastii, což je fajn, ale moje jako ta regulární žena ještě jako nic moc, no. Nevím, si dostat tady to strong, no. Když ono takový tak zbytečný, ale ono to je jedno. Jinak všichni hlasují pro mýho syna Junislava, který je velice dobrý, velice dobrý. Jaký coward nebo co? Jaký jsem craven, jo? Se všem ostatním minus 10. Jako. Kdo to vůbec je? Leading troops in leader by z mých generálů. Můžu ho zabít, můžu. Imprison? Můžu ho zabít, můžu. Jo, zabijeme. Nemá se na mě dovolovat. Teď se přijdu o docela slušného generála, ale tak co. Tak, jdeme sem. Dobrý. A Klára přemyslovná, ta má tohle, to je docela blbý. Ale to je jedno. Jdeme o aliance. NPCčka na tyhle staty moc nehledějí, takže to je dobrý. A můžu někoho, máme nějaký vězni, co bychom mohli. Přeclav. Aha, OK. Nebo odkaď, prosím vás. Dobrý, dostali jsme nějaký peníze navíc, že můžeme upgradeovat zase Hilford. Ta cena se potom druhém levelu už moc nemění, vždycky je to 140, 150, něco takového. Tak. Dobrý. OK. Je tam ale dobrý staty na bojování, tě. A jo, tenhle má. Uhum. Jako jo, pokud to hodně no, prostě útok je dobrý, obrana není zrovna nejlepší, to je v pohodě asi. Ty jo, Maďaři se rozsekali, to je dobrý, tak nebudou se chtít usadit do nížiny, to je dobře. To je dobře, protože oni mají prostě hrozně moc event spawnutých vojáků a můžou vám vzít klidně celou zemi, jo, pokud to zaberou, což není úplně zdravý. Tak, ale do Polska teď hodně půjdu, protože mě štvá. Tak. Kolik máme vůbec procent Vendish Empire? Cože? Myslíte, že já jsem težil bohy jako Germánie, jo? Jaký bullshit je tohle? Já jsem ve Vendish Empire. To je strašný bullshit, jo? Já nebudu dělat Empire of Germania, to se zapomeňte vlastně. Já udělám Vendish Empire, Slovanské imperium, prostě nějaký. To je teda zase změněný a je to blbost. Protože jako pochopím, že se pak Česko bude počítat jako de jure prostě Německa a HRE, pokud tam bylo 100 let, jo. Což v tom Stamford Bridge, že jo, jakoby datu tam, dejme tomu, to dává smysl. Ale tady? Ani náhodou. Ani náhodou, vůbec. To si teda dobiju a udělám si Vendish Empire. A Česko se tam pak jakoby zařadí. Ono se prostě bude... udělá se de jure částí toho, což by i mělo. Tak. Dobrý. Fajn. Teď ještě si něco, jo, ten kostel. OK, dobrý, tak 4 tíky a budeme happy, budeme mít hezky hodně území a budeme úplně v pohodě. Tak jo. Mohl bych jít ještě dál třeba do Salzburgu, tam jsou jako hory a tak, nebo kopce aspoň. V Evropě tam jsou hory, takže byste se měli polepšit. Tak jo, 37, ježišmarja, to je dobrý. Nějaký další moje území, který bych mohl tam kridovat, OK. Tak, počkat, je to tak, že jo.
Absolutní autoritu toho 89, takže ještě 3 roky. Okay. Sváli, není tady nějaké lepší dítě, to asi ne. Tohle by musel být špatný, Bedřich, můj bratr, ale Craven, což není úplně dobrý. Ten Newislav bude dobrý, 10-29 je dost dobrý. Opinion of King Major Archibaldo. Jo, to on jak je v tom Římě, tak on se hází event nejenom s tím hlavním, ale i s těma menšíma vazalama, proto se teď se s ním mu nepovedlo zlepšit ten vztah, ale pojď. Má často silný klejmy na něco, prostě random, co by mohl i dobít asi, já nevím, jestli to ten papež může také dobývat, to nevím. Nula, za celý nula. Jo, protože my už nejsme na hranicích, já půjdu drancovat. Na paní Francii bych mohl, ale se mi nechce. Já budu spíš takhle do těch, no. My jsme sundali slovanský povstání. O, Rakousk. Papež Nikolas nás úplně miluje, ale nechce nám dát peníze, hajzlo. Jako kdyby, jo, teď trochu i udělali, takže prostě je trochu výhoda mít papežskou investituru. Hlavně pro ty začáteční země, protože prostě máte možnost od papeže získávat docela slušný peníze. Jo, což je fajn. Ale jinak vlastně je úplně na nic mít tuto, protože ona nějak, když máte tu volnou, tak prostě máte bonusy ke vztahu těch vašich biskupů a prostě různých takovýchto věcí. Takže to se prostě hodí. Myslím, že už jsem to dával? Dobrý. Dobrý, už je moje žena. Super. Tak jo. Nevím, od Maďarů moc nebude, že no. Moc peněz to asi dávat nebude, protože prostě jsou to pohani, je to kmen, takže tady z drancování nějaký peníze extra nezískáme. Ale dostali jsme za obce, to je fajn. No, 1,37, to je úplně zbytečný. Jdeme do Prahy. Máme nějaký zajatce? 46, dobrý, to je jeho dědic, nebo jeden z jeho dědiců, dobrý. To získáme nějaký peníze a zase budeme moc upgradeovat, to je fajn. Já si teď budu šetřit zase na další level tady toho. A jo, musíme ale zvedat infrastrukturu hradu, okay. A lehkou pěchotu, protože furt jsme ještě docela to. Noble Customs, Majesty je dobrý. Majesty. Tohle legal jsme se teď úplně na nic, protože vám nezvedá the main size. A, nebo aspoň, kdyby tohle, nebo vazal limit, kdyby zvedal něco takového, ale ne, on nezvedá, vám prostě úplně na nic, úplně na nic. Tak jo. Kolik máš vojáků, Poláčku? Opět? Co mohli by mě mít? Máme 2,5 sami o sobě. K tomu ještě tohle. Kolik by nám dali ty? No víme, zlepšíme co nejvíc tu centralizaci a pak, nebo organizaci, ne centralizaci. Centralizace smrdí, ale organizaci a potom půjdeme hezky do Poláku. Když bychom mohli, to bychom mohli udělat. Jít do Avarů, protože jako jejich náboženství je to Tengri. A oni nějak extra poblíž nejsou, nebo jako nějak ty kazaní by se asi možná nepřipojili a myslím si, že i ty země se mezi sebou dost nemají rádi. Jsme mohli toho využít a zajít do Avaru, nějaká svatá velká hezká. Tohle je dobrý za dvě provincie, tohle je jenom za jednu bohužel, tohle je za tři. No, možná ten Asterix by byl dobrý. Presburg, Sopron, Ester, Esztergom. Nebo Nitru přímo, ale to je česká, jo. A tady taky teda. Takže tady by byla výhoda i do tohohle nebo do tohohle. No. Ale asi půjdeme do toho Presburgu, protože dostaneme trochu víc toho. Takže Escergom, tak jo. Myslím, že můžeme. Pojďme. O, Byzance 18 tisíc, tak pojďte. I kdyby teď měli víc vojáků než my, tak Byzance to trošku pořeší. Jo, Byzance nás má ráda. Měl bych, to bych, to udělám. Nevím, jak na tom teda Byzance je se vztahem, asi trochu, no 25, to je takový jako OK, ale zvedne to co nejvíc, protože papež už nás má na stovce a mít Byzance na stovce je úplně super. To od celé té bavorské revoltě? Jenom snížení autority. OK. Jsem čekal, že to bude trochu lepší. Okay.
Tak do Brna. Do Brna s váma. Tak. Jo, navíc vy, když hodně bojujete s těma zeměma pohanskýma a šíříte tu víru, tak on papež prostě si toho jakože všimne a pošle vám peníze, já nevím, kolik může poslat. Třeba poslat často 2 kila, třeba si pamatuju, což je určitě super, víš, že? Autobalance. Nevím, proč nemůžu tady nastavit jednotky, ale ono to asi jedno. Tady ještě vůbec nejsou žádný ten garrison, takže to bude jednoduchý dobít. No, Byzance se stará o armády jejich, to je fajn. Mám nějakýho někoho, kdo by... No já z ní chci udělat katoličku, že? A ona je? Tak já nevím. Nevím, tisícovka tady, to se Byzance s ní vypořádá. Ono to skoro dává samozřejmě i nám, takže je to vlastně dobrý. Nemusíme se my vůbec o to starat. A tady můžu hezky dobývat Pressburg a být happy. Jo, dostáváme se nějaký zajatce, to taky superový. Z zajatců je dost peněz. Ale to jsou jeho děti, jo. A asi jsou docela vysoko v té dědičný tý, takže je dost dobrý, že můžeme... Jinak, pokud máme konvertovat, tak asi nebudu. Nechce se mi moc dávat kognatickou a na kognatickou vládu. Protože pokud vlastně pak budeme hrát EUčko, jo, tam nebude hr E, jo, ale pokud nějak by se tak stalo, tak vlastně by tam mohla dědit žena a to trochu přináší problémy. Jo. Jako i pokud by to v Crusaderech bylo nutné, jak bych na kognatickou dál, ale já si myslím, že nebudeme mít zase takovou nutnost o dědice, že se to nějak snad povede. Jo, on tady vojen asi rozšíří dynastii dostatečně na to, aby jsme vydrželi. Že ta dynastie bude dost velká, aby tam byly dobrý ty. Jo, dobrý. Tak pojď, teď půjdeš do toho Abova. Tak. Dobrý, tak teď ještě tohle. Ty Byzantici se s tím jako nějak nepářou. Vůbec. Jo, no, dobře. To je fajn. No, budeme lovit tady ty malý ty, ale... Jaroslav oproti tady tomuhle nemá absolutní šanci. Benáckýmu tomu. My tam žádnýho nemáme, no, ale... Či Byzance má svýho, no? Když Byzantici jsou pravoslaví? Nebo ne? Možná, že ten přímo. Jo, zvýšili jsme vztah s ekumentiálním patriarchou Nikeforosem. To je sice hezký, ale to trochu k ničemu. Patriarcha je jako víceméně papež té církve, ale podléhá přímo tomu byzantskému císaři. Tak. 88, pojďme. Kdo se k ním vlastně přidal? Maďaři jenom, ok. No a jak se Poláku nebojím, jestli Byzance bude pomáhat tempem, jak jim pomáhá. Tak, Spymaster. 5 studovat v Konstantinopoli a... Dobrý. Tak jo. Takže to dobijte, prosím vás. No a jakmile dobijeme tohle, pokud nebude 100%, tak naběhnu na těch 700 Maďarů a to by mohlo už dát 100. Okay. Koho si vezmeš? Jaký aliance bych chtěl totiž? Ne. Tak se podíváme trošku na to. Co třeba západní Francie, jak už je na tom věkově ten jejich císař? Možná, že furt, nebo možná, že no to ještě se není císař, co? Ne. Ty s mojí čarou. Ale počkat, ty moje 15, je 16, jo, tak to je OK, to je OK. Tak už je to císař, ne? Není, ale... Ale by to bude aliance se západní Francií, což je dost mocné, že? Super. Tak, pouzička, hezky se podíváme, co všechno můžeme, to, tak... Tady s tím bohužel, že to asi nebudu nechávat, to je zbytečný. Mám nějaký vazaly, kterým bych mohl dávat ty provincie? Ale mám, tak... Tak pojď. Jak to? Já takhle.
No a dáme mu všechny ty tři. Ostřihám. Sopraň. A presporak. Ne. Fajn. Dobrý. Pokračujeme. Super. Můžeme se prodat nějaký ženský, nějakýho chlapíka. Co ta atleta? To asi nikdo nechce. Předpokládám. No interest. Jo, můžu ji exekutnout. Nikomu to nevadí. OK. A Haron. To je nějaký ten žid, ne? Bych si tipnul. Hezký jméno. OK. Nebudu se vyjadřovat k tomu. Nechceš konvertovat? Jo, chceme. Jo, OK. Rodinný čas hezky strávíme spolu. No jo, proč ne? Super. Zlepšili jsme si vztahy, to je taky dobrý. Tak, jak by vypadala válka s váma? By mě zajímalo. Bo jedno, tak to si můžete nechat. Dostanu peníze. No, ale kdo se pláje, ty radši. Tady furt jsou vydrancovaný, ne na nic. Západní Francie je moc mocná, abych nějak drancoval. Třeba víc peněz. Papeži! Papeži, prosím. Mě nedá prostě. Vůbec mi nehodlá dát peníze, hajzo. A to je tak v balíku, ještě se na to podívejte. Má hrozný zisky. Jo. No. Jo, ale dobrý. Spojenectví s Francií. Dobře, velice dobře. Až nebezpečně dobře. Co třeba nějaký anglický země? Merci. Asturias, ale pojďme, co třeba Asturias? No hele! Tebe smáky mohli využít. Tak Betrofu, tebe. Moje dcera a ty. Bereš, super. Lombardie. No, ty jsi teda fešanda. Pan Skápuj, aha. Tak tady to velice změnila, tata. Chorvati už jsou, ne, to jsou furt pohaní. Byzons, to nic, Saksko. Ne, co nějaký tady ty? Ne. Mercia? Škoda. Iceling. Ty jsou hodně. To jsou fakt severaní. Tady to mě docela irituje, ale. Brandenburgian Revolt. Ale on utočí na Pruténii. Jo, hele, tohle bude mít to. To bychom mohli. Proč ne? Tak trochu utratíme za ní, ale půjdeme do těhle, do Poláku, protože on je teď postižený, nebo teda má dost toho ranu do hlavy, že není schopný vládnout, že nebude těžký je porazit. Západní Francie přišla, přijde, a Byzance přijde, no tak to bude jednoduchý, že? I kdyby měli víc vojáků než my, máme 3000, doufám, že to je dostatek. Takže jako i samotný bychom to možná mohli zvládnout, ale s pojištěním toho, že přijde 18 000 byzantských a no, vy nemáte toho moc. Hele, jak hned začala robit děti. To je super. Čím větší dynastie, tím líp. To mi hodně pomáhalo pak v jak se jmenuje, v tom Iron Man modu za Byzancie, protože jsem měl prostě velkou dynastii, takže kdykoliv jsem měl nějaký ženy a měl jsem risk toho, že bych nemohl nějak dědit, tak jsem prostě se si je vzal, že? Nebo oni tady na stejné často si prostě třeba získala prostě nároky na Anglii nebo na něco prostě tím, že se tam prostě nějak jakoby oženili, že jo? A já jsem jakoby, mě by to třeba ta země samotná nepřijala, kdyby to byl někdo z mých nejbližších, ale že by se měly by ty politické obavy, ale oni samotní, že už byli prostě nějaká boční větev, ale byli furt z mojí dynastie. A já jsem pak jejich claim využil a získal jsem tím Anglii. Takže fajn. Když to skonka už mě fakt štle. Tak. Někdo lepší tady? Ne. Ten Kastelov mě fakt nemá. Tohle nebylo úplně chytrý, ne? No, ale očividně bylo.
Nazdali. No. To není úplně dobrý. Kastolov hned něco ztratil, Brahma Bundy, co? Víte co? Já bych mohl povolat tu Tribal Army. Jo. Že posily nejsou v dohlednu zatím. Nevím, co tady ty Byzantici dělají, ale... No tak, teď do nás pojďte. Ha, si myslím, že jo. Počkáme, až se dobije morálka a jdeme do nich. Trochu by to chtěl vybalancovat si. No. No ten levej flank je velice... No víte co, kde těch dva? Tady... Tady to bude lepší. Jo, protože jde o to, že... Střed by měl být nejsilnější. Vždycky. Pokud padne střed, jste v háji, že jo. Jo, vidíte. Takže to se hodilo, tak jo, horní... Justína, ok. Mě ty jména teď jsou úplně tak jako jedno víceméně. Prostě se tam budou dávat. Já jsem happy s tím, co tam bude. Tak, Dolní Slezsko. Jdeme z Horního až do Dolního Slezska, za ně je pronásledujeme. Byzantici, super. Jenom jsme ztratili nějaký skore z začátku z té bitvy, ale méně než jsme získali za všechny ostatní bitvy, tak dobrý. Vás budeme docela hezky pronásledovat teda, my byste mohli to vzdát, Poláci. Stejně končíte. Dobrý, tak jo. Opole. Takže dokonce máme attrition, ale já možná oddělím už tu. Přemě, jako stojí něco, no. A jo, odpojím už. Už nejsou jakoby potřeba. Teď už nám stačí tyhle, že? Přemě vojáky už nemají. Byzantici dokonce budou asaltit. Takže dobrý. Byzantici se toho nebojí. To jsou správní spojenci. 15 tisíc jich to je. To je docela fast. Tak. Dobrý, 75%. To jsem mohl sem třeba. Tak, a jak Dolní Slezsko, co? Jo, protože tohle to není jejich ta... Je? Je to pod Polskem? Není. Jsou to jenom jejich spojenci? Teď asi v téhle válce. Tak. A dobrý, hezký územní zisk bude. Dostaneme vlastně Slezsko, který právoplatně má být v české země. Nebo v českých zemích, takže. To je fajn. Nějaký Poláci tak prodat. Půjdeme pro následovat, je. Já myslím, že Byzantici se tady docela rychle poškolí, pokud by dali assault třeba, takže dobrý. Jdeme do těch. Tak. Ještě mi popiš najednou nemá rád. To nechápu. Jo, ono se asi vyčerpala ta... Jo, jasně. No ty jsi výborný ten. Ona se vyčerpala ta takový ty improved relations, protože oni jsou jakoby jenom na čas, jo, to je jako když máte prostě v Evropě zvyšování vztahu, tak oni prostě postupně se budou snižovat, no ale Kyjev, náš bývalý spojenec. A tady to taky bylo vlastně. No je sto, pojďme. Výborně. Super, tohle je hezký. Už sílíme a budu rozdávat i ty na těch okrajích, to bude asi lepší. Chcem si pomoct, no dobře, jasně, že pomůžu. Tohle už je to, tak hele, tobě dám. Space. Proč si to nemůžu dát? Mě zajímalo, proč mu můžu dát jenom bishopy někde v háji. Tak já to dám nějakému tomu, ale já potřebuju tobě. Je to, že jemu nemůžu. Můžu tomuhle? Jo, zajímavý. Space. A dáme ti abov. Tak ty hezky zvyšují tady ty, tak super. Settle tribe. Pojď tady do Horního Slezska. Tak super.
Dobrý, to je moc hezký tady, to už se to začíná hezky rýsovat, když to trošku tady to trošku kazí a tady ten zářez taky, ale to se všechno samozřejmě napraví. Jinak Vanish Empire máme 9%, bohužel jenom to máme teda víc na tu německou říši. 15, no. Jsem nemocen. No nic, já ukončím tohle video, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, dejte like, dejte odběr a já se na vás budu těšit u dalších videí, kde snad teda jak se dostaneme co nejblíž k tomu, aby jsme udělali Vendish Empire, který bych teda chtěl sjednotit a no, moc tak. Takže mějte se a čus.